prezident republiky rozhodl udělit řád Bílého lva vojenské skupiny Pravimilu Rajchlovi za zvláště vynikající zásluhy o stát. Já ho beru tak vlastně, já tak přijímám za mrtvý, popravený, umučený a padlý Čekoslováky ve dvou totalitách. Ti to zasloužili víc než já jsem zůstal živ. S Pravimilem Rajchlem jsem se v životě setkal několikrát, s jeho jménem, zvláště v souvislosti s únorem 1948, takzvané mostecké špionážní aféře. Začala mě ta kauza velice zajímat a zvláště, když jsem zjistil, že pan Rajchl žije po roce 89 ještě v Oregonu ve Spojených státech, získal jsem na něj adresu, začali jsme si dopisovat od té doby vlastním štůsek korespondence. Já jsem se v podstatě o něm dozvěděl, že se narodil v obci Skuhry 31. ledna 1921, že byl vychován v masarykovském vlasteneckém duchu. Jeho tatínek byl dílovedoucí v Konstruktivně, maminka rozená Poláková, rovněž vlastenecky zaměřená, měl i sestru Boženu a mladý Pravomil nastoupil jako student na lesnickou školu, kterou začal studovat. On byl opravdu veliký vlastenec, on si na to nehrál. On třeba, když jsem ho přivedl mezi naše skauty, tak vždycky vyprávěl klukům, víte, já když nosil tu čepici s tím lvíčkem, tak bych za to ten život položil kdykoliv. To pro něj nebylo gesto, já jsem si ho nazval pracovně takovým blanickým rytířem, který ožil a který skutečně se jel pomoct svoji zemi vždycky, když to potřebovala. V roce 39 v létě se pokusil přejít hranice, což se mu nedařilo. Byl zadržen sovětskými pohraničníky a okamžitě jako obviněn z nedovoleného přechodu hranic. A protože se pokusil o útěk, tak byl odsouzen k trestu smrti. A těsně před vykonáním toho rozsudku byl trest pozastaven a byl poslán do sibirských lágrů, že v souostroví Gulag. Napadením Sovětského svazu hitlerovským Německem v červnu 1941 se změnila nejen situace na bojištích, ale například v Anglii, v Londýně, londýnská naše exilová vláda podepsala se Svazem sovětských republik úmluvu, aby vznikla na území Sovětského svazu vojenská jednotka. Jedna z možností byla, že základem vojáků budou ti, kteří jsou v gulazích, pakliže přežili a pakliže jsou nějak jaksi zdravotně schopní, což bylo iluzorní, protože do Buzuluku začali putovat lidi ve velice zuboženém stavu a v podstatě to pro ně byla záchrana života. To, že se dostali zpátky z toho gulaku, to bylo vlastně hodně zásluhou mýho manžela a generála Piky. Co tam zažili, to je nelidský a naprosto si to člověk nedovede vůbec představit. Já jsem to viděla na vlastní oči, když přijeli ty transporty a mělo přijet například 500 lidí a přijelo 250. Po cestě jim zemřeli. A málo kdo byl schopen vůbec nastoupit do vojska. Pravomil byl v podstatě devátým v pořadí, který nastoupil do jednotky a bylo to v prosinci 1941. Po rekonvalescenci prošel normálním výcvikem a v létě absolvoval poddůstojnickou školu. Už tehdy se vlastně netajil svými názory, svou realitou, kterou poznal v
sovětských vězeních a v sovětské reálii, čím se dostával trošku jako do zhodného pole nejen českých komunistů v čele s Procházkou, Rajcínem a podobně, ale i osvětovými důstojníky sovětskými nebo důstojníky NKVD, takže v podstatě osobnost Reichla začínala být jako jasná v tomhle smyslu. Sám Reichl byl poprvé nasazen na frontu na podzim 1943 a okamžitě prošel nejtěžšími boji, ať už u Bílé cerkve nebo u vesnice Ruda, kde byl poprvé raněn. Prošel i peklem karpatsko-dukelské operace, kde posléze utrpěl další zranění. Poslední zranění vlastně tuším, že to bylo u slovenské Štrby, kde vlastně pro něj jako bojová cesta skončila. Důstojníci, kteří bojovali u Dukly a kteří táhli vlastně jako právě z Ruska až sem, a ti, když padlo jméno Reichl, tak doslova říkali, tak to byl voják s velkým V, to byl hrdina, to byl člověk, na který byl spolehnutí a který teda zaslouží tam nejvyšší znamenání. Podporučík Pravomil Reichl se vrátil do Prahy, všude podobně jako ostatní, zastavován, oslavován obyvateli, protože jeho hruď nesla řadu vyznamenání za chrabrost, 3 válečný kříže, 5 stůžek za zranění a podobně. Nicméně Pravomil se záhy netajil ani mezi lidmi svými názory, to, co viděl v Sovětském svazu, jaká je realita. Hlavně se mu nelíbil postupný politický vývoj, ve kterém se shodoval s řadou svých spolubojovníků z fronty. Ovšem státní bezpečnost už z něj nespustila oči a to vlastně vedlo k tomu, že využili Reichlových názorů a jeho kontaktů s podobně smýšlejícími lidmi a pomocí agentů, celá vlastně ta skupina, byla to takzvaná mostecká špionážní aféra, kam bylo začleněno řada desítky vojáků, důstojníků bývalý východní armády, tak byla pozatýkána a vyšetřována. A v květnu 1948 byly vyneseny rozsudky, 3 rozsudky smrti. Pravomil Reichl patřil k těm, kteří dostali trest smrti, avšak prezident Beneš, který byl vlastně ještě hlavou státu, tak odmítl tento rozsudek nebo tyto rozsudky podepsat, takže rozsudky byly změněny na tresty doživotí. Pravoše Reichla jsem poznal až v kriminále, a sice na Borech, kdy jsme my, hokejisté, tam byli přivezeni a byli jsme nejdříve na oddělení, na B oddělení, ale potom po půl roce nás, posledních 5, který jsme ještě měli vysoký tresty, se nás přesunuli na takové speciální oddělení Kreml. No a tam v té jedné cele, kde bylo 10 lidí, jsem poprvé poznal Pravomila Reichla. To víte, já jsem byl vyjukaný kluk, mladý 20 letý, že pro mě vůbec celé to zavření bylo hrozný. No a teď najednou se mě ujmul člověk, který tam vlastně na té cele byl takový kápo. On opravdu byl stále vůči osobnost. No a tak si mě vzal jako podpatronaci, byl to můj takový táta, který mě do všeho zasvětil, ukázal, řekl, a já na něj můžu vzpomínat jenom v tom nejlepším. Na Borech měli tu dílnu, kde dělali trestanci. A tam se ke mně přihlásil sympatický, mladý, veselý chlapík, starší asi o 3 roky než já, a to byl poručík Pravomila Reichl. Brzo jsme se porozuměli, že byli jsme od jedné branže, no a chodili jsme spolu na vycházky, pokud byli, a Pravoš, jak jsme mu říkali, se mi svěřil, že hledá díru, kudy by utek. Pravomil Reichla jsem vlastně poprvé poznal osobně v Leopoldově, i když jsem o něm slyšel na Borech, že to je průsadář, jak se říkal, na druhou.
pral peří, dal do toho písek, aby to bylo vážilo. Prostě pruser na pruser, ale nikdy jsem ho v náborech nepotkal. Až teprve, ani jsem tušil, že to je ten Reichl z těch borů, teprve v Leopoldově, na Šancích, když tam tak provokativně chodil, o útěku mluvil jako o tom, že půjde na oběd, tak jsme říkali, to je buď blázen, anebo provokatér. Přišel 2. leden 1952 a útěk 6 vězňů, mezi nimi byl Pravomil Reichl, vlastně se podařil, se uskutečnil, kdy oni využili průchodu v jedné chodbě a ten průchod ještě stačili zvětšit a vlastně využili i to, že se měnily stráže, měnila se garnitura vedení celé věznice, takže než vlastně se přišlo na to, že 6 vězňů, včetně jednoho Američana, uteklo, tak oni získali asi 20-minutový čas, stačili překročit most přes Váh a potom se rozdělit a různými cestami se zachránili a Pravomil postupně až do Německa, kde okamžitě vstoupil do takzvané strážní jednotky. To byla jednotka složená z Čechoslováků, ale i z Poláků a z dalších, kteří byli pod vlastně americkou armádou, nosili americké uniformy a byla to jednotka, která byla budována proto, že kdyby vypukla nějaká forma třetí světové války, tak aby tato jednotka byla zárodkem třetího odboje. Ve strážní jednotce byla celá řada lidí z východní fronty, jako například major Karel Černý, tudíž lidé přímo z Píkova okruhu, takže uvítali, když se stal příslušníkem Pravomil Reichl, který ovšem vzhledem k tomu, co se zde o něm kolem února psalo, tak vystupoval pod pseudonymem Novotný, prostě pod jiným jménem. Přesto si ho komunistická rozvědka našla a pokusila se několikrát o atentát na něj, který v jeho formou autonehody a podobně. V 55. roce se definitivně Pravomil Reichl přestěhoval do Spojených států a začal žít prostě civilním životem. Založil si rodinu, měl 5 dětí, vystudoval v Portlandu, v Oregonu, vystudoval univerzitu a postavil si takový zálesácký srub na samotě a stal se takovým přátelem přírody. Události roku 89 vedly k tomu, že Pravomil začal opět kontaktovat lidi zde v této zemi a posléze i přijel, začal se sem navracet a očekával, že polistopadový vývoj přinese i jakési vyrovnání ze spravedlností, že se zlo pojmenuje a tím zlem on myslel především lidi typu doktora Karla Vaše, podle Pravomila Reichla zločince již v době války a zvláště po válce, kdy doktor Vaš posílal z titulu své funkce prokurátora, posílal desítky a desítky statečných a čestných Čechoslováků vlastenců do vězení a některé z nich i na popraviště. Karel Vaš, já si na něho pamatuju z Buzuluku, on tak menší postavy, tmavovlasej, takový, myslím, že nosil brejle, nevím přesně, ale tak, ale taková nula, nic. Poskok. Pokud já vím, tak neměl žádný nějaký zodpovědný místo nebo to. Já jsem přesvědčená, že on poslouchal rozkaz. Jemu to bylo úplně jedno. Všechny ty zločiny, které Vaš spáchal, a je jim hodně a jsou hrozný, tak to je jednak
co měl přikázáno a co jejich učení doporučovalo nebo nařizovalo, ale hodně tam bylo jeho iniciativy, protože to byl skutečně zlej člověk a nenáviděl všechno, snad kromě sebe. Člověk, který vědomě ubližuje lidem, kteří to platí za léta svobody nebo dokonce životem, a tento člověk nenajde v sobě pocit viny, naopak píše o tom knihy a dělá autogramiády a doslova se vysmívá těm, který přivedl do kriminálu nebo na šibenici, tak takovýto člověk nemá svědomí a takovýto člověk musí být potrestán. Soud s doktorem Karlem Vašem se nakonec přece jenom uskutečnil a Pravomil Reichl se přihlásil jako dobrovolný svědek, vypovídal u soudu, ovšem nebylo to nic platný. Nakonec Vaš vše popíral, označoval za lež a nakonec soud, tuším, že konstatoval, že stejně je vše promlčené, takže Vaš z toho všeho vyšel dobře, s čímž se ovšem Pravomil Reichl nehodlal smířit. Podle vrchního soudu pochybil soud nižší instance v tom, že Vašovo jednání neposuzoval podle zákona platného v době, kdy čin spáchal. Při jeho aplikaci by Vašovo stíhání bylo promlčeno v roce 1994, protože je u něho stanovena pětiletá promlčací lhůta. Problém byl ten, že vlastně to trestní stíhání bylo už v roce 1998, ale tím, že to bylo schozené poprvé, tak tím vlastně bylo umožněné naplnit tu promlčací lhůtu. Takže tady v tom případě se vlastně ukázala slabina podání UDV. Samozřejmě je otázka, do jaké míry tady ten případ, který potom úplně stejným způsobem se odehrával v řadě dalších kauz, byl vinou, řekněme, těch pracovníků UDV, nebo jestli šlo prostě o snahu státního zástupce vlastně to shodit, což samozřejmě ze strany UDV bylo často takto interpretováno. Ten měl být odsouzený a měli ho pověsit, on si tu smrt zasloužil, že? A řadě lidí ji způsobil a nevinných. No, co je mu to platně starý, nemocnej. No a když zdechne, tak ani pes po něm neštěkne. Začal jsem se domnívat, že Pravomil Reichl jaksi zlomil hůl nad naší justicí, spravedlností, politikou a že zkrátka zřejmě hodlá vzít spravedlnost do vlastních rukou, ostatně jak to dělal celý život, že nemůže odpustit smrt Heliodora Píky, smrt řady dalších důstojníků, jejich mučení, jejich věznění a smrt a podobně. Ne, že by Pravomil mě to řekl na rovinu, ale usoudil jsem, vytušil jsem z různých náznaků, že se chystá sám něco s případem Vaš udělat. On se vůbec nemohl smířit s tím, že se vůbec někdo snaží do právního řádu dát něco jako promlčenost komunistických zločinů, protože říkal, jsou zločiny, které prostě promlčet nelze. Přeci lidé, kteří posílali ve vykonstruovaných procesech vlastní příslušníky toho samého národa na smrt, na provaz, anebo na dlouholeté žaláře, na práci na orgánech, to prostě bylo něco pro něj tak nepředstavitelné, že by to někdo chtěl v této zemi odpouštět nebo promlčovat, že se rozhodl s tím skoncovat aspoň s některým z nich a prostě vymyslel si nějakou tu věc, že by si přivezl buď zbraň z Ameriky, nebo že ji tady získá a že se aspoň s někým z nich vypořádá. A jak ho znám, chtěl i následky tohoto činu potom statečně nést. Pravomil Reichl se pokoušel přivést si sem do republiky svoji oblíbenou loveckou winchestrovku, údajně s tím, že jde na vysokou, tak tahle ta akce nevyšla. No, potom samozřejmě byly další indicie, podle kterých jsem se domníval, že něco chystá, včetně dotazů ohledně pistole. Už naznačoval, že bych chtěl zlikvidovat pana Vaše, který teda je jeho poslední akci, kterou musí dodělat. Když jsem se ptal, no a jak si to, co si představíš, tak mu říkal, podívej se, já mám svůj plán a ten si nechám, já ho zlikviduju a každopádně za Píku, za ty jeho udání, které on Rajcinovi podával o manšaftu, za ty musí být potrestaný
a neodejdu v klidu z tohoto světa, jestli se mi to nepovede. Tím, že se ptal po ilegálně držené zbraně, no tak možná původně uvažoval, že ho zastřelí a z místa činu odejde nebo uteče. Ale posléze asi došel k tomu, že si začal uvědomat, zvláště po tom soudu a to po tom osvobozujícím rozsudku vlastně, nebo že to je promlčený, že chce vykonat čin, který bude mít především ten morální smysl i na tu veřejnost a že se prostě přitom nechá zatknout. Pravomir Reichl to byl zvláštní člověk. Člověk, který bohužel byl strašně vážně nemocen. Kdybyste viděli jeho nohy, jeho tělo, které bylo prostřílené od šrapnelů, od kulek a od čeho. Jeho první a jeho obrovský největší zájem byl oddělat to vaše, odstřelit to, tu spravedlnost, potrestat to, co všechno on udělal, potrestat. A on byl voják, který uznával věc za věc. Naposledy přijel Reichl do republiky 11. února 2002. Přijel v zuboženém stavu, nohy měl oteklé jak dva sloupy a okamžitě v podstatě odjel do Plzně, do svého bytu v Támově ulici 10, do přízemního bytu, kam ji chodil navštěvovat spoluvězení Luboš Hruška. Otamtud mi ještě Pavel Reichl poslal korespondenční lístek, že se brzy uvidíme a že má pro mě i nějaké ještě další fotografie. Avšak 25. února 2002, když šel Luboš Hruška opět Reichla navštívit, tak jej zastihl již neživého. Tak, jak mi referoval, říkal, že měl u sebe knihu, tuším, že o 25. únoru, tudíž takové symbolické kniha o 25. únoru. Reichl zemřel 25. února a vlastně se tak odhadovalo, že to bylo právě datum, které si zvolil jako datum, kdy potrestá doktora Karla Vaše. Dnes popolední se konal v Praze pohřeb plukovníka Pravomila Reichla, bojovníka proti nacismu i proti komunismu. Oběma režimy byl odsouzen k trestu smrti. O tom, že Reichl chtěl potrestat Vaše, o tom se mluví poměrně dost nedávno. A myslím si, že to je v takovém stádiu úvah, že vlastně škoda, že se to nepodařilo, protože právě ten morální precedent, kdy teda zklamala justice, zklamali tady úřady, politici, vědomí a vůbec i stav té společnosti, tak by to asi bylo správné, no. I když určitě sám Reichl se musel vyrovnávat s celou řadu, to byl věřící člověk. Byl to člověk spravedlivý, že jo. Dokázali odpouštět, ale tohle to ne. Proto je ten Pavel Reichl takový výjimečný, takový člověk, který už se nerodí. Já si myslím, že pro dnešního mladého člověka, který žije v relativně svobodném státě a řídí se nějakou pragmatickou filozofii úspěchu můžou být postoje takových lidí, jako je Reichl, prostě nepochopitelný. Jo? Bude vypadat jako člověk Reichl, jako člověk, který spadnul od někud z měsíce. Že? Já zůstanu vesnický kluk, z Beřovic, od Slaného, který miloval svoji vlast a nic za to dělat nechtěl. Byl jsem ochoten dát, co jsem měl. Moc toho nebylo.